Tento podcast a prémiové produkty pre zvieratka vám prináša sieť predajní Superzoo. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývame rôznych hostí, s ktorými rozoberáme zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a my v tejto časti podcastu budeme v podstate pokračovať v takej našej malej sérii a preto som veľmi rád, že tu môžem opäť privítať a našu dnešnú hostku, ktorou je Andrea Henrik, zakladateľka značky Avilor a špecializovanej značky, čo sa týka výživy vtáctva. Dúfam, že som to povedal správne. Tak, máme krmiva pro ptáky. Tak. A toľko k tomu krátkemu úvodu, ale dnes sa budeme venovať jednej veci, ktorá dokáže byť troška bolestivá, troška otravná, troška hlučná niekedy. A dnes sa pozrieme na to, že akým spôsobom je možné riešiť takéto problémové správanie našich operených kamošov alias papagájov. Takže ideme sa na to pozrieť. A riešite to často, čo sa týka veterinárnej praxe? Extrémně často. Je to vlastně součást té mojí práce, protože není to jenom o tom léčit to tělo, to zdravotní stav, ale i ten psychický stav, který může být u papoušků velmi často narušen a neovlivňuje to jenom ty papoušky samotné, ale často následně i potom ty majitele a tvoří to další problémy třeba společného soužití v té domácnosti, třeba co se agresivity nebo křiku týče. Tak. Není úplne jednoduché mať doma zvieratko, ktoré žije 50, 60, 70 rokov a 50 rokov z toho nebudeme spolu úplne v najoptimálnejšom súžití, tak to by som to nazval. Tak poďme si najskôr pozrieť, že aké najčastejšie prejavy takéhoto problematického správania chcú ľudia riešiť. A možno ja sa aj tak spýtam, že či to je problematické správanie a že či to možno niekedy není iba prirodzené správanie. Tak v těch top 3 tak bych určitě zařadila hlučnost, křik, řvaní, kdy tam velmi záleží na intenzitě a frekvenci, s jakou ten papoušek křičí, protože je to jejich do určité míry, tak je to pro ně zcela přirozené. Žijí prostě v pralesech, nevidí na sebe, komunikují na velké vzdálenosti, kvůli tomu si jim vyvinuli ty silné hlasy, aby se prostě slyšeli, našli a dorozuměli s tím svým hejnem. Takže určitá míra hluku, křiku, tak je přirozená pro každého papouška, musíme s ním počítat při pořízení jakéhokoliv papouška. Možno iba keby som do toho mohol trošičku, lebo hneď ma tak napadlo, že spýtať sa, že či neexistuje nejaký druh, ktorý je taký tichý. Tichší. Úplně moc ne. Hlučnost samozřejmě roste s velikostí papouška, takže třeba taková andulka nebo agapornis nebo rozela, tak toho hluku nenadělá tolik jako třeba velký kakadu nebo žako nebo ara. Takže když člověk bydlí v bytě, tak určitě volit něco menšího, kdy třeba ta hlučnost tam bude, ale nebude to skrz stěny, nebude to rušit sousedy, neuslyší to všechny paneláky v okolí. Jo, ale i tak je potřeba počítat s tím, že i ta andulka prostě může třeba celý den švitořit, povídat si nebo pískat a prostě nějaký hluk ten papoušek vždycky dělá. Nejčastěji papoušek vlastně bude křičet přirozeně ráno a večer, kde to jsou takové hlavní dorozumívací body, aby se to hejno slétlo na noc a ráno prostě takové to vítání toho dne, nějaká socializace, komunikace v rámci toho hejna. Tak volání na raňajky alebo snídanie. Tak, všichni ke stolu. Takže s tím je určitě nutno počítat a to se většinou odbourat nedá. Takové to zakřičení prostě ráno a večer, tak s tím majitel musí počítat. A keby som sa ešte mohol spýtať, lebo ráno pre niekoho začína o 6, pre niekoho o 10, takže ako sú na tom papagáje? Kdy pociťujú ráno? No, tam to hrozně moc záleží na tom, jaký mají třeba světelný režim. Že na ně hodně funguje vlastně tma a
a svítání. Jo, takže spousta papoušků, když je tma a noc, tak křičet nebudou. Takže tam je třeba fajn to řešit tak, že má svou spací klec, kam se zavře na noc, může být tím pádem menší a je v nějaké místnosti, kde prostě to denní světlo ráno nejde. Takže i v létě papoušek má prostě tmu až do té doby, než my vstáváme. Tím pádem mu zachováme takový ten cca stejný režim a že jakoby světlo má vždycky, když my vstáváme, což je přibližně v tu stejnou dobu, nehledě na roční období. Tím pádem můžeme trošku zabránit tomu, že v létě nebude křičet v 5 ráno a v zimě jenom nám dovolí si pospat. No dobre, takže dokážem to poriešiť v podstate tým, že budem v nejakej zatemnenej miestnosti v priebehu teda tých prvých ranných hodín. Asi ho tam nebudeme nechávať do 11. do 12. To by sme troška prehnali. Dobre, takže toto dokážeme ovplyvniť, to vstávanie. Ukazujem úvodzovky. Dobre. A čo sa týka celkovo toho hluku, keď je ho príliš veľa, dokážem to nejakým spôsobom eliminovať? Existujú na to nejaké, čo ja viem, že spôsoby, že celý deň mi tam vrieska papagáj na byte, že či mám za ním prísť a povedať mu, že fuj, alebo či ho mám zavrieť do klietky, že určitým spôsobom také to vytrestanie a že či to vôbec má efekt, či je to dobré, není to dobré. Aký na to máte názor? Tak, tam je... Často to je hrozně individuální. Takže kdybych já řekla takovou obecnou poučku, tak v momentě, kdy papoušek opravdu křičí, vyžaduje si tu pozornost, tak nejlepší je obecně nevšímat si ho v ten moment, nechodit za ním, nevolat na něj nebo neokřikovat ho, protože to velmi často většinu jedinců spíš utvrzuje v tom, že my nějak reagujeme, že jsme to vzdali, že za ním jdeme, že ho teda třeba jdeme zavřít, ale už s ním nějak interagujeme. Jo, takže jsme zareagovali na ten křik a jeho to vlastně tím pádem pozitivně odmění, že ten křik funguje a výsledkem křiku je naše pozornost. Takže to je taková ta, co dělat v tom okamžiku. Jenže to samotné ignorování většinou ten problém nevyřeší. Když už ten papoušek prostě je takhle, začíná nám třeba v průběhu dne víc a víc křičet, nebo už nám v průběhu dne prostě křičí. Tam je důležité začít od začátku podívat se na jeho životní podmínky. Jo, na velikost klece, na množství hraček, na to, jestli má potravu neustále dostupnou v jedné misce, nebo jestli pro tu potravu musí něco udělat, vyvinout nějakou činnost, zabavit se. Já hodně lidem doporučuju poschovávat tu potravu, nedávat ji jenom do misky, mít ji v hračkách, ve více miskách, různě po kleci, aby se ten papoušek zabavil, zaměstnal a tím pádem se zase snižuje ten čas, kdy on se nudí. Jediné, co by ho bavilo, je ta naše pozornost, kterou nemůže mít 24/7 a to bývá ten nejčastější důvod, proč oni jakoby křičí. Nuda a vyžadování pozornosti. Takže rôzne typy takých, že interaktívnych hračiek alebo rôzne tie schovávačky, potravy a tak ďalej. Toto nám dokáže pomôcť. Může, určitě. Je to zase potom součástí toho plánu, jak vyřešit ten křik. Začínáme tady u tohodle, potom se můžeme podívat kromě těch hraček, obměna hraček, nové větve třeba na okus, tak se díváme i třeba na výživu. Jsme se bavili posledně, že vysokoenergetická výživa může způsobovat nějaké poruchy chování, nadbytek energie a ubráním té energie těch tuků v té potravě, tak zase můžeme podpořit takové to trošku klidnější chování. Opět samo o sobě to nemusí zabrat, ale soubor těch opatřeních postupně vlastně by měl vést k zlepšení toho společného soužití a k eliminaci toho strašného nevydržitelného křiku.
Dobre, takže zabaviť v podstate. A možno také dôležité, že neodmeňovať hlučnosť tým, že jednoducho prídem za tým papagájom a začnem mu vysvetľovať, že toto není úplne cesta. Přesně tak. Místo toho tak si vybrat třeba nějaké slovo, které papoušek buď mluví, nebo mumlá, nebo nějaký tón, něco, co není ten nesnesitelný křik, a za to příjemnější zavolání nebo příjemnější zažvatlání, tak za to odměnit, zažvatlat zpátky, zapískat na něj, přijít za ním, učit ho vlastně, který styl komunikace my po něm chceme. Že když na nás bude mluvit nebo když na nás zapíská, tak my přijdeme, odměníme ho, pohladíme ho nebo zavoláme zpátky, ale když řve, tak v ten moment si ho nevšímáme. Super, takže hlučnosť. Toto je prvý a taký ten najväčší problém, ktorý často riešime, tak. Ale je prirodzená. Ano. Tak, čo je ďalšie problémy? Další problém, což už často bývá vyloženě problém, tak je agresivita těch papoušků. Oni i v přírodě tak mezi sebou mívají nějaké neshody, ale většinou si je vyříkají tak, aniž by se jako třeba poklovali do krve nebo si nějak vzájemně ublížili. Kdežto v našich domovech my vlastně vytváříme pro ně takové prostředí, které oni třeba úplně nevždycky chápou, snaží se nám něco říct, jejich způsobem řeči těla, my tomu nerozumíme a oni se učí alternativní způsoby, jak s náma komunikovat, což bohužel často může být třeba to klování a štípání až do krve, do bolesti, na které my teprve zareagujeme. Tenhle problém často vzniká v tom, že řeč těla papoušků, tak spoustě lidem není přirozené ji číst, neznají ji, může být velmi jako jemná, že často to je třeba jenom odtažení se, nebo jenom strnulý pohled, nebo pulzování zorniček, kdy tohle řekne třeba druhému papouškovi, hele, nemám na tebe náladu, nech mě být. A druhý papoušek tomu porozumí a nechá ho v klidu. Kdežto člověk tomu neporozumí, tak jenom se trošičku odtáhnul ten náš, ale chceme třeba, aby nám nastoupil na prst nebo k nám prostě šel, tak jenom dáme tu ruku trošku blíž, protože se odtáhnul. Tak co by ne? Jenže toho papouška to vlastně naučí, že odtažení, ta běžná komunikace nefunguje a pak třeba zkusí tím zobákem jakoby štípnout, ještě ne třeba tak silně a my buď zareagujeme a tu ruku stáhneme, nebo někdo si to i nechá líbit, takové to jemné štípnutí, až vlastně se ten papoušek naučí tisknout silnějc a silnějc, až třeba do té krve, na což my zareagujeme a ruku stáhneme. A to je ten moment, kterého on chtěl dosáhnout. Takže on najednou se naučí, že nefunguje to, že se odtáhne, ale že funguje to, že nás rovnou štípne, abychom se my stáhli pryč. Takže je to v podstate niečo, čo sme ho naučili my. Veľmi často. Bohužel. A je dôležité vedieť čítať tú reč tela. Odťahne sa, alebo teda pozujú mu zorničky? To ano. Neviem, ako by som si úplne všimol na to. Není to vidět u každých druhů, ale jsou druhy, které třeba u žaků to bývá docela často, u alexandrů, kdy opravdu můžeme vidět takové jakoby pulzování, že ty zornice se stahují a roztahují a může to znamenat nějaké jako přehnané vzrušení toho papouška anebo právě naštvání a těžko se to rozlišuje, ale je lepší se těmhle situacím spíš vyhýbat, nechávat ho vychladnout, moc na ně jakoby tolik netlačit, když si nejsme jistí, co se nám snaží říct. Takže aj niektoré papagáje sú také horkokrevní, že sa dokáže tak rýchlejší nahnevať jak iné papagáje. Rozhodne. A je dôležité to na nich dávať a teda na nich vedieť čítať. Ja čo som si všimol, tak oni tie papagáje niekedy, keď sú nahnevané, v zoologických záhradách a tak ďalej, tak oni sú také, neviem, či je správny výraz, že naježené. A že majú také zježené perie. Tak by som to dal. I toto je výraz toho, že daj mi pokoj? Ano. Tam hrozně zase záleží,
na situaci a na třeba stylu toho naježení. Tam potom vlastně je důležité si toho furt všímat u toho svého, protože záleží i třeba na stylu, že velmi často to bývá, když se třeba naježí jenom krk a hlava zůstane splasklá, tak to bývá třeba známka té agrese nebo nervozity nebo toho nech mě být, když to naopak, když se papoušek třeba naježí úplně komplet celý, až prostě po ty úplně nejpřednější pírka, tak to často třeba zase symbolizuje to pojď mě podrbat, cítím se dobře, chci jako podrbat. Občas to může být právě hodně matoucí, i třeba někdy je potřeba sledovat, kam dává papoušek váhu, jestli se spíš odtahuje a ježí, anebo jestli spíš jako je takový relaxovaný a načepíří se úplně celý a je z něho taková chundelatá kulička, která se chce nechat podrbat. Občas to je hrozně těžké číst, ale já vždycky doporučuji těm lidem prostě sledovat to, jak ten papoušek vypadal a jak zareagoval. Prostě vypadnul třeba proti té ruce, jak byl předtím naježený, nebo odtahoval se. Je to taková, dá se to naučit u toho jednotlivce, ale člověk si toho musí všímat. Takže aj tá neverbálna komunikácia, to, čo máme aj my medzi sebou, že jednoducho, a nie vždy je to, dá sa povedať, že také, že tabulkoidné, že keď mám prekrížené ruky, tak som uzavretý alebo nahnevaný, ale niekedy to môže byť len skrz to, že je mi zima, alebo neviem, ako mám reagovať a tak ďalej a tak ďalej. Existuje na to nejaký zdroj, literatúra, alebo kde by som si mohol dohľadať nejaké informácie, reč tela, alebo ako rozprávať s papagájom a tieto veci? Pretože viem, že vy ste urobili zo pár videí, že ako pracovať s papagájmi, ale aj zároveň ako nám ukazujú to, že sa im niečo nepáči. Teraz si nepamätám úplne názov tých videí, alebo ako by to ľudia vedeli dohľadať? Ty videa jsou na YouTube kanál přes moje jméno Andrea Henrik. Tam je vlastně série videí právě v češtině, kde u různých papoušků se snažím teď taky si nespomenu na název těch videí, ale určitě jich je tam spousta. Presne, tam ich bolo pomerne veľa. Takže stačí do YouTube a zadať Andrea Henrik a teda môžete si doštudovať trošičku viacej, lebo toto je téma, ktorá si určite zaslúži veľa pozornosti. Dobre, takže agresivita. Ja sa možno takto, že spýtam, že my to teda veľmi často toho papagája naučíme. Dá sa ho to aj odnaučiť? Teraz, že vytrvám v tom, že jednoducho ma pohryzie a ja jednoducho nedám najavo to, že ma to bolí. Ono to moc nejde. Obzvlášť u těch velkých prostě ono to bolí. A čím vlastně my jsme vytrvalejší, tak on často ten papoušek bývá taky vytrvalejší a vytrvalejší. Hej, on iba zvyšuje stisk. Přesně tak. Já, co hodně lidem doporučuji, tak vlastně, když už dojde k tomu klovnutí, tak je ta situace v podstatě tak trošku ztracená. Tam je důležité naučit se vyhýbat těm situacím, kdy k tomu klování dochází. Takže když máme papouška, který, když dám příklad, klove, když si ho dám na ruku a chci ho vrátit do klece, tak on ví, že bude zavřený v kleci a prostě předtím, než ho tam dám, tak mě třeba prostě hryzne a buď odletí, nebo hryzne a teda jde do té klece. Jak to se tomu jednoduše vyhnout? Papouška naučím, že nebude nastupovat na ruku, když jde do klece, ale na nějaké bydlo. Takže si chráním tu ruku, on mi vleze na nějaké bydýlko a já ho dám do té klece. A třeba za to, že tam šel, tak ho odměním nějakým pamlskem. Takže pozitívna motivácia, co sa to týče, tak je dôležitá. Když vidím, že ten papoušek je v tom módu naštvaným, prostě je naježený, už třeba i jakoby vypadává proti té ruce, nebo už nás štípnul, tak v ten moment za mě se nevyplatí trestat nějak fyzicky, že pořád se setkávám s názory, že třeba chytit do ruky nebo cvrknout do zobáku. Ono to může fungovat u pár jedinců, ale většina těch papoušků vás prostě stejně jako poklove a skončíte naštvaný papoušek ještě víc jako připravený klovat a brání ten svůj osobní prostor a člověk s poklovanýma rukama. Který je takisto naštvaný.
Přesně tak. Takže nikdo tady jako nevyhrál a za mě mnohem lepší papouška v ten moment odklidit do klece. A toto praktikovat stylem, aby si uvědomil, že když klove má tu naštvanou náladu, tak prostě nemůže být s těmi lidmi, nemůže být puštěný. Takže on si to může vybít v té kleci bezpečně pro něj i pro nás a my zabráníme preventivně těm štípancům, on se třeba vybouří a my ideálně si všímáme na té řeči těla momentu, kdy on začne být už jako uklidněnější, zase si ho vytáhneme, pustíme ven a v momentě, kdyby zase nabíhal, zase se bude čertit, tak zase půjde ještě vychladnout do té klece. Ono to možno znie takto, že celkom takže nepekne voči tým papagajom, ale keď si to zoberiem, že mám doma malé deti a mám doma aj korela vie naozaj bolestivo poštípať, tak je to možno ten lepší spôsob. A mne ešte zaujíma to slovíčko, mne sa zároveň veľmi páči, on sa vybouří v kleci. Takže z času na čas vydáme rôzne tie videá, ako malé dieťa treskne tými dverami a začne mlátiť do vankúšov a do všetkého a začne sa rozčulovať a trucovať a tak ďalej typicky. Tak niečo podobného môžeme očakávať aj od toho papagája, alebo ako tam prebieha to, že jednoducho vybije si tú zlosť? Mali by sme mu to takisto nejako pripraviť, alebo boxovací pytel a tak dále? V podstatě ano, nebude to boxovací pytel, ale můžou to být různé hračky, předměty, do kterých se dá klovat, se kterými se dá lomcovat, do kterých se dá štípat. V podstatě k těm štípancům může docházet z různých důvodů, ale jedním z nich je právě třeba přebytek té energie nebo nějaké bouřící se hormony v pubertě nebo v období toku a kdy ten papoušek to někdy ani není, že by toho člověka jako chtěl poštípat nebo ho neměl rád nebo se ho bál, ale čistě prostě se může stát, že fakt jako neví, co se sebou, neví, co s tou energií a takže ta klec je takovým bezpečným místem, kde on nás nepoštípe a zároveň, když tam má ty možnosti, tak se tam může vyblbnout a uklidnit se. Mňa by zaujímalo, že ako mám reagovať, lebo párkrát sa mi to stalo, že ma chytila presne tá korela, kvôli tomu som ju aj spomínal, pretože ona je síce z tých menších druhov papagájov, ale dokáže celkom dosť poštípať, najmä keď človek zabudne zobrať rukavice a podobne. Možno ešte aj na rukavice sa spýtam, že či je to za vás dobrá voľba, keď mám doma aj ako majiteľ toho zvieracieho parťáka, že či to potom neberie tak, že je to niečo, čím ho takisto chcem trestať. Ale že ako mám reagovať v situácii, keď jednoducho ma poštípal a nechce ma pustiť. Lebo ja sa priznám, že ja som vždycky mu fúkal tak ako keby na hlavičku, že pustí ma. Tak, tam já asi nebudu mít o moc lepší návod. Hodně záleží na velikosti toho papouška a koho štípe. U té korely tak ta nespůsobí až tak jako velké poškození, takže tam opravdu trošku to přečkat, vytrpět. Ono se klidně dá za mě i třeba nechtama z vrchu vzít zobáček a snažit se ho jakoby v tom koutku a trošku rozevřít, uvolnit, anebo na něj právě fouknout. To může i fungovat trošku na rozptýlení toho papouška, když se třeba chystá klobnout a my jsme to nevychytali a teďka máme ho ještě furt na sobě, tak to fouknutí není to stejné, jako když by ho člověk cvrknul, nespojí si to prostě s nějakým násilným pohybem ruky, ale trošku mu to dá tu pauzu a nám to dá chvilku času ho třeba ze sebe sundat na papouščí strom nebo do klece a vyhnout se tak úplně tomu štípnutí. Jo, u těch větších papoušků tam naštěstí se stává trochu méně, že by jako hryzli a nechtěli pustit. Tam je potřeba nějak ho ze sebe sundat, no, snažit se otevřít zobák, nebo... A riešite toto aj na veteríne?
Lebo predsa len ja predpokladám, že zvierací pacient je niekedy taký menej a nadšený z toho, že je v cudzom prostredí. Tak ako toto riešite? Máte tam nejaké bezpečnostné pomôcky, rukavice a tak ďalej? No, predpokladám, že hej. Takhle, my třeba, jak já jsem byla učená, tak rukavice na papoušky vlastně nepoužíváme vůbec, protože tam chybí jemná motorika. A já jako ten veterinář, tak si chci dávat vlastně velký pozor, abych toho papouška nějak špatně nestiskla nebo mu to vyloženě neznepříjemnila. Takže já jsem naučená pracovat vlastně s ručníkem, kdy u těch ochočených papoušků tak se dá úplně vlastně nádherně, až někdy to působí jak nějaké jako zaklínadlo, že si je člověk nechá nastoupit na ruku, když třeba jsou ochotní prostě po pár minutách prozkoumávání ordinace přijít, nastoupí, člověk si je dá třeba do klína nebo na roh stolu nebo někam do kouta a pomalu jako do toho ručníku zabalí, tak i ti, kteří třeba ten ručník úplně neznají, nebo ideálně ti, kteří třeba doma trénují s ručníkem, tak se dají takhle jakoby velmi bezpečně a velmi beze stresu jakoby chytit a zabalit. A nebo s tím ručníkem tak se dají chytit i ti divočejší, vlastně třeba v přepravce nebo v kleci. A opět to za mě je pro ně takové příjemnější, že potom se můžou naštvaně zakousnout do toho ručníku a vybít si trošičku ten vztek na tom ručníku a zase trošku vychladnou. No dobre, takže trénovat ručník. Za mě určitě. To já lidem hrozně doporučuji. Prostě třeba jenom dát ručník na stůl, rozsypat do něj zrní nebo rozsypat pamlsky a jenom ho nějak nařasit, ať papoušek ví, že třeba se mu opře o křídlo nebo ideálně ho přes něj nějak přeložit. Potom to strašně usnadní veškerou manipulaci na veterině. Všechno vlastně. Takže v podstate taká príprava na veterinu je rovnako dôležitá. A inak myslím, že sa trénujú, dokonca som tu teda mal hostia, ktorý robí veterínu bez stresu, že tých psíkov vyslovene, že učí, že čo sa bude robiť v podstate na veteríne a toto isté by mali robiť aj majitelia, aby tá veterína nebola až taký stres, lebo nemusí byť. Takže dá sa to aj pri papagájoch. Dá. Super. No, prebrali sme hlučnosť, prebrali sme agresivitu. Ako by som mohol riešiť agresivitu medzi dvomi jedincami? Lebo niekedy sa stáva to, že predsa len údajne, alebo faktum je, že papagáje sú spoločenské. A niekedy jednoducho ten nový parťák príde, ale nesadnú si. Ako sa dá toto poriešiť? V základu vytvořit dostatečný prostor životní, nejenom prostor v kleci, nebo případně v oddělených klecích, ale i třeba prostor v rámci dostatek bydel ve stejné výšce, dostatek misek na vodu a na jídlo, tak, aby když ty dva jedinci si tolik nesednou, aby se nemuseli střetávat v těch kritických bodech, jako je potrava nebo místo na spaní. Aby každý si mohl tam najít to svoje, což trošičku jakoby může udobřit ty vztahy. Dál je fajn zvykat ty papoušky postupně, že nedat je třeba hnedka do jedné klece, ale mít 2 klece vedle sebe a nechat je dívat se na sebe, povídat si se sebou, věnovat se jednomu i druhému a pozorovat, jak oni na sebe přes ty mříže reagují. A pak, když je pustíme, tak opět dostatek prostoru, třeba 2 stromy, 2 sety hraček, 2 sety misek, aby opravdu, když nebudou chtít interagovat, aby nutně nemuseli. Stretávate sa aj s tým, pretože pri mačkách a pri psoch je to úplne bežné, že tak trošku na seba žiarlia, ako náhle jednoducho človek venuje jednému pozornosť, automaticky hnete tam aj ten druhý. Ano. Takže majú to podobne aj papagáje? Ano, možná ještě vyhnanější do extrému, že tam opravdu se může stát, že když si ty 2 jedinci opravdu nesednou a majitel si vezme jednoho, tak ten druhý může dělat nálety, může štípat, vyhánět toho prvního papouška
papouška, nebo může i štípat toho majitele jenom za to, že jako tráví čas s tím prvním papouškem. Takže někdy to je opravdu, že člověk se může přetrhnout, aby jim poskytnul všechno, dostatek prostoru, čas, ale že stejně třeba musí pouštět odděleně, protože prostě budou od toho člověka bojovat. Nesadli si. Stane se. Dobre, agresivita. Čo je ten ďalší, ten tretí najčastejší problém, ktorý ľudia chcú riešiť? Škubání peří. Tam to je... Částečně se může jednat o zdravotní problém, ale ve velké většině tak to není zdravotní problém, ale soubor psychických problémů, špatné podmínky, špatná výživa plus třeba nedostatek pozornosti ze strany majitele nebo papoušek jedináček a málo času, málo hraček, málo možností právě toho energetického vyžití, takže málo možností proletu nebo málo možností oklovávat větve, listy, hračky. Tenhle ten soubor dohromady může vlastně negativně působí na psychiku toho papouška a může se to projevit právě tím, že on si sám škube peří nebo si ho nadměrně čistí, až ozobává konce třeba letek, nebo vidíme takové ošklivé, rozčepířené peří. Bývá to výsledek nějaké často právě té psychické nepohody toho papouška. Takže psychická nepohoda papouška. V tomto prípade existujú rôzne spreje a neviem ešte aké prípravky, ktoré teda sa dajú aplikovať, pomáhajú? Mohou pomoct, když se spojí se souborem zase dalších opatření. Samo o sobě jenom postříkat papouška tím sprejem na 99% nepomůže. Ale může to trošičku pomoct tady střípeček, že nějaké zvlhčení kůže, podpora růstu toho nového, že někdy to je, že jak dorůstá to nové peří, tak ono svědí, protože ho dorůstá víc zároveň. Oni si do toho dál šudlají si to, aby se zbavili toho pocitu svědivosti a až to brko třeba vytrhnou nově rostoucí. Takže jeden střípeček, další střípeček, že třeba upravíme potravu na méně tučnou, méně energeticky bohatou, obohatíme to prostředí, naopak o víc hraček, schovky na jídlo, můžeme se papouškovi víc věnovat se mu skrze třeba trénink. Některým papouškům nedělá dobře, že jsou třeba příliš nafixovaní na člověka a jsou zvyklí třeba jenom se nechat drbat a jenom, takže když je s tím člověkem, tak jenom se nechává hladit, drbat a vlastně v momentě, kdy ten čas na něj nemáme, tak on neví, jak si hrát s hračkami, neví, jak třeba s námi jinak ten čas trávit, neví prostě co se sebou, co se zbývajícím časem, nudí se a následkem opět velmi často bývá to poškozování toho opeření. Takže toto je tretí a najčastejší problém, kde neriešime samotný iba ten problém, ale teda musíme nájsť tú príčinu. A teda urobiť viacero, nie len kúpiť sprej a jednoducho aplikovať ho na papagája. Super, ďakujem. Ja by som sa chcel ešte spýtať na to, že častý problém pri papagájoch, s ktorými som sa teda stretol, alebo s ktorými sa stretávame je, že a možno trošičku narazím znovu na tých žakov, ktorých sme teda sa venovali v minulom podcaste, je, že ten žako má rád tohto človeka v rámci domácnosti a iných neznáša. Alebo že naozaj, že niekoho vyslovene, že nemá rád. Dá sa s tým niečo robiť? Omezeně. U některých jedinců ano, a s některými nehnete. U těch žaků to je opět takové hodně typické, specifické, že u nich to bývá časté, že si toho jednoho prostě vyvolí a
tím, jak je to strašně inteligentní zvíře s hodně bohatým tím emočním životem, tak opravdu tam vnímá jako toho životního partnera, jo, se kterým on chce zakládat tu ptačí rodinu, chce budovat to hnízdo, chce si bránit to svoje teritorium a ať děláte, co děláte, tak ty ostatní v lepším případě toleruje, v horším případě prostě vyhání a odhání od toho svého zvoleného partnera. Tam, když máme štěstí a je to jedinec, se kterým se dá něco dělat a je to tedy takový tvárnější, ten jedinec, tak dost často pomůže, že ostatní členové rodiny tak s tím papouškem tráví čas zvlášť mimo jakoby přítomnost toho nejoblíbenějšího jedince a někdy to je, že třeba musí přes klec, aby je papoušek nekloval, ale třeba přijdou ke kleci, popovídají si s ním, dají nějaký pamlsek a buď tam třeba zůstanou a povídají si, nebo zase odejdou. Čiže cez úplatky. Přes úplatky. Dobre, ale týmto spôsobom v podstate si ho dokážeme tak trošičku, asi nebude na nás mať najradšej, ale že dokážeme si aspoň tie tvárnejšie jedince, čo ste spomínali. Ďalší pojem, ktorý sa mi veľmi páčil, čo ste spomínali pri papagájoch, je, že puberta. Takže puberta to sa netýka len cicavcov, alebo teda savcu, ale teda týka sa aj papagájov. Ano. Ako sa môže prejaviť taká puberta? No, v podstatě tím nejhorším možným způsobem. A kdy se vlastně prejavuje? Tak, když tady vezmeme kdy, tak liší se to podle velikosti a druhu papouška. Když si vezmeme ty menší druhy, tak někdy mezi 6. a 12. měsícem, velmi zhruba. U větších druhů tak to může být až třeba mezi 2. až 6. rokem. Vlastně čím větší papoušek, tím později ta puberta nastupuje, tím déle on vlastně dospívá. Takže ty projevy potom tam jsou od mírných, kdy si třeba ani nevšimneme, nebo je tam nějaká trochu změna nálad, papoušek si s námi třeba míň hraje, nebo může být víc takový nevrlý, najednou se nechce nechat pomazlit nebo podrbat, až po ty extrémy, kdy najednou třeba papoušek úplně přepne a z mazlíčka, který toho svého člověka jako miloval a nechal si dělat úplně všechno, tak může začít třeba klovat toho svého oblíbeného člověka nebo po něm výjíždět, nebo křičí, hrozně dožaduje si pozornost, nebo tam může docházet k výpadům a útokům na jiné členy rodiny. Je to opravdu takové pro spoustu papoušků bouřlivé období, kdy opravdu najednou začnou působit hormony. Opravdu, jak když si představíte lidskou pubertu, tak prostě v té hlavě jim to dělá neuvěřitelný zmatek a je to období, které se prostě musí nějak zvládnout, musí se nějak přečkat. Když máte štěstí, máte tu mírnější a když nemáte štěstí, tak potřebujete prostě trpělivost a trošku upravit ten přístup k tomu papouškovi. Bohužel musí bývat třeba víc zavřený v té kleci, chránit se před těmi útoky, chránit se před tím klováním, nebrat si ho třeba k sobě, když vidíme, že nabíhá na tu kousací náladu, přesně jak jsme se o tom bavili. Někdy se to může zdát až kruté, jak vůči tomu papouškovi, tak vůči tomu člověku, že do té doby byly nerozlučná dvojka a najednou papoušek z ničeho nic prostě klove a reaguje nepochopitelně, ale ve většině případů tak to přejde to období, ale musí se přečkat. Takže treba byť trpezlivý a mať odolné mříže od klece. Áno. Dobre. A vy ste povedali, že vo väčšine prípadov, mňa zaujíma, sú takí papoušci, ktorí jednoducho pomajú potom ešte 20 rokov pubertu? Alebo si nechají ten protivný mód? Spíš, že si nechají ten protivný mód. Ta puberta jako taková, ty hormony tam nějak proběhnou, papoušek dospěje a to, co to tělo hormonálně ovlivňovalo, tak to je pryč. Ono se to pak zase sezónně opakuje, takové menší puberty v rámci jako období toku, kdy by bylo v přírodě období pářit se, hnízdit, vyvádět mláďata, tak můžete takové mini puberty jako sezónně pozorovat, ale ta puberta jako taková
tak vlastně skončí. Tam ale je problém u těch papoušků, kteří si během té puberty zafixují ty špatné návyky. Že člověk s nimi dál jedná jako s těmi miminky, se kterými si může dělat úplně všechno, co chce a vlastně nechá do sebe i třeba klovat nebo neví, jak na to klování reagovat. Papouškovi to všechno prochází, postupně třeba to silnější stisk, někdy něco proklovne a vlastně člověk třeba jenom vypískne nebo i to pro ně někdy může být odměna, že nějak jako vtipně zareagujeme. Jo, takže když bohužel někdy se ta puberta nezvládne, on se naučí tyhle ty zlozvyky, řekněme, a špatné návyky té komunikace, tak můžeme mít jakoby pubertu i ty další roky. Takže treba ho taktože neučiť tým zlým návykom. Tak. Ja som si tu ešte spísal nejaké veci, ktoré by ma zaujímali. A to je, že demolácia veci, ktoré by nemal demolovať. Pretože pri psoch aj pri mačkách existujú rôzne spreje, že aby im to nechutilo, aby jednoducho sa držali tohto miesta ďalej. Ale pri papagájoch veľmi často práve im chceme dopriať tú možnosť letu. A to jednoducho, aby dokázali s nami fungovať. Ale dá sa im nejako vysvetliť rozumne, že jednoducho táto historická skriňa po babičke je historická skriňa, ktorá jednoducho je jedinečná a jednoducho má svoju hodnotu, že ten kryštálový luster, to není hračka, štandardná hračka, ktorá je v klietke. Že dokážeme im to nejako ukázať alebo naznačiť, že toto ne? Zase najdou se jedinci, kterým se to prostě nevysvětlí. Ale když se budeme bavit o té většině těch tvárnějších papoušků, tak je důležitá důslednost ze strany toho člověka. On na tu skříň třeba bude furt lítat, bude ho to lákat. Ale my, když mu vytvoříme prostor, třeba nějaký papouščí strom s hračkami, s kůrou, korkovou kůrou, která se dobře kouše a může jí kousat, a pokaždé, když ten papoušek přiletí na tu starožitnou komodu a chtěl by jí kousat, tak my se zvedneme z gauče, sundáme ho, přendáme ho na ten strom. Na tom stromě mu třeba ještě dáme nějaký třeba pamlsek zabalený do papírové utěrky, ještě tak jako za odměnu podpořit, nebo nabídneme nějakou novou hračku, nebo třeba šišku na hraní, nebo takhle cokoliv, co by ho zabavilo. A takhle to budeme dělat důsledně pokaždé, když na té komodě přistane a pokaždé, když tam tím zobákem začne něco třeba ohlodávat, tak eventuálně většina z nich se opravdu jako naučí. Ono to může trvat. Může to trvat i týdny, kdy fakt jako člověk se furt musí zvedat a nesmí mu to povolit a musí být důsledný. A prostě tady máš ten strom, člověk za něj dá x tisíc, ta komoda bude vždycky lákat víc, ale eventuálně, když tomu člověk tu energii dá, protože pak máte roky společného soužití, tak většina z nich se to časem naučí. Takovej, já ještě ráda jakoby doporučuju, což není úplně třeba 100% pro toho papouška pozitivní, ale když se snažíme tohleto naučit, tak třeba na tu komodu nebo na ten lustr dát nějaký šustivý sáček přilípnout nebo nějakou křiklavou plechovku, které by se ten papoušek třeba bál a nechtěl by tam proto lítat. Samozřejmě nechceme mít po celém bytě věci, které by ho děsily, ale když na ten lustr mě třeba fungovala černá čtvrtka, jo, úplně jakoby paradoxně, že byl starožitnější lustr a když jsem nahoru položila černou čtvrtku, tak papoušek tam nikdy nepřistál. Vždycky, když tam byla čtvrtka, tak prostě to byla vražedná čtvrtka a takže se přistávalo vždycky jinde. Iba tak pre objasnenie, čo je to čtvrtka? Jo, kus papíru. Černý kus papíru. Dobre, takže čierny kus papiera. Jo. Dobre, super. Ďakujem za tip. Prostě opravdu třeba jenom dočasně tam mít nějaký ten předmět, který zašustí, kdyby tam chtěl přistát a umožnit mu to přistání a to vyžití toho ničení někde, kde může. A potom třeba po 3 týdnech tak dáme ten sáček dolů a on už třeba ani nebude mít jako snahu
tam lítat, protože už se naučí na tom strom, že tam může, tam ho za to odměníme, když přistane, tam dáváme ty nové hračky. Tak. Veľmi často ľudia pri mačkách riešia to, že mačky škrabu. A je to pre ne úplne prírodzené. Rovnako tak aj pes, on potrebuje niečo jednoducho žuť, pretože potrebuje si namáhať trošku sánku a tak ďalej, predsa len je to pre ňoho prírodzené. Je aj pre papagáje prirodzené, že oni rovnako tak tým zobákem něco musia demolovať? Neustále, ano. To je vlastně to, co v přírodě dělají největší procento svého času, ať už otvírají nějaké plody, nebo louskají semena, nebo i ožírají prostě kůru, nebo hrajou si s listím. No opravdu tím zobákem to je pro ně jejich ruka. Jo, že mají křídla a ten zobák neustále něco dělá, neustále nějak pracuje, on taky neustále roste. Rohovina na něm, takže se musí obrušovat. Takže i na to je nastavený, na neustálé kousání něčeho. Dobre, takže ja som iba zachytil tie korkové vietve, takže korok môžu. To, čo je štandardne a v teraristike zastúpené, ako ukrytý a tak ďalej, takže je vhodný aj pre papagáje. Super, perfektné. Ja mám ešte jednu vec, na ktorú by som sa chcel spýtať, a to je hygiena. Veľmi často ľudia riešia to, že papagáje alebo celkovo vtáctvo, že nepatria zrovna k takým zvieраtkám, ktoré by boli nenápadné v rámci domácnosti, čo sa týka jednoducho šupiek od slnečnice a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo sa týka napríklad tej bežnej hygieny, také vykonávanie potreby. Dá sa papagáj naučiť, aby vykonával potrebu, dajme tomu, že v klietke? Dá, ale nikdy to nebude 100%. Opět je to velmi podobný princip jako třeba s tou starožitnou komodou, že v momentě, kdy majitel si všimne, že se mu chce na ten záchod, tak má pár vteřin na to ho třeba přenést do té klece, může to spojit s nějakým slovním povelem a když se povede, že vykoná tu potřebu v kleci, tak ho třeba odměnit zase nějakým pamlskem nebo odměnou. Takhle, když máme klec třeba v jiné místnosti, tak podobně může mít nějaký ptačí strom, kam ho, aby se to stihlo, tak kam ho přemístíme. Nebude to fungovat u všech papoušků, nebude to fungovat 100%, ale dá se poměrně velké procento naučit, že na tohleto místo si pak třeba přeletí, aby tu potřebu vykonali, nebo že když už to má člověk vychytané, že to je jednou za 20 minut u menších nebo jednou za 40 minut u větších, že ho prostě do té klece dají. To jim to takto funguje rychlo? Jo. Oni jsou jako, to zažívání u nich je extrémně rychlé, takže bývá to jakoby další velmi častý dotaz, protože pak opravdu vy chodíte a klidně co 20 minut jako musíte uklízet. Takže pomůže to hodně, no, když ten papoušek aspoň částečně takhle naučený na to místo nebo na tu klec. Super. Ďakujem za toto. Ale keď ho teda mám prenášať každých 20 alebo 40 minút do tej klietky, tak to znamená, že si budem musieť tráviť pomerne dosť veľa času. A ja by som tak veľmi rád narazil na, alebo teda trošičku upozornil na to obdobie, keď sme mali teda toho času pomerne dosť veľa. Doma. A vtedy napríklad, čo sa týka psov a mačiek, veľmi často sa stávalo, že ten psík bol naučený na to, že jednoducho trávime spolu 24/7. A ako je to pri papagájoch? Nemajú tú separačku, takzvaně? Můžou mít taky. Setkávám se s tím a jedna věc je, když bylo to období covidu, opravdu ti papoušci, kteří si zvykli, že ten majitel je neustále doma, tak spousta z nich tu změnu na ten pracovní režim nese poměrně těžko. Podobná situace je i třeba práce na home office nebo mateřská, že ta změna do toho pracovního režimu vlastně může úplně jakoby rozhodit to společné soužití a můžou se objevit
opět ty poruchy chování, nějaké nežádoucí chování, o kterém jsme se tady bavili, že zvýšená hlučnost, i třeba vyšší agresivita, prostě ten papoušek si na ten režim zvyká často poměrně rigidně a ta změna toho režimu ne všem vyhovuje a můžeme pozorovat poměrně výrazné změny v tom chování. A keby som sa mohol iba takto v skratke spýtať, pretože asi to problematické správanie nám zabralo trošičku viacej minút. A je dôležité papagája, keď si ho prinesem domov, alebo papagáje, keď máme 2 kúsky. A určite aj tomu, že nebudem doma stále. Pri psíkoch sa to robí, že najskôr teda chvíľu, potom dlhšie. Je dôležité toto aj pri papagájoch? Za mě rozhodně. Jo. Oni si jsou schopní zvyknout, dát jim do klece alternativu, poschovávat potravu, dát hračky, dát větve a opravdu zvykat na to, že ten majitel není jediný zdroj té jejich zábavy a štěstí, ale že si to musí umět i sami prostě poradit, využít ten čas. Dobre, takže mali by sa teda naučiť fungovať aj spolu samostatne. No my ešte máme jeden taký okruh, ktorý by som veľmi rád zvládol a to je tréning. Dokážem so psíkmi trénujeme, že jednoducho nie je to o tom, že by sme ich chceli trápiť, ale chceme jednoducho, aby vybili tú energiu, aby boli akční a aby ten aj život s nimi fungoval absolútne perfektne. Je dôležité z vášho uhla pohľadu trénovať aj s papagájmi? 100%. Za mě 100%. Ono to jednak neuvěřitelně zjednoduší to celkové fungování s tím papouškem v té domácnosti. Obohatí to vlastně ten jeho svět, jak jakoby emoční, musí nad tím přemýšlet, takže to krásně zaměstná hlavu, je to i dobrá prevence právě těch poruch toho chování a taky to může velmi usnadnit třeba ta problematická období, třeba tu pubertu nebo změnu režimu, kdy čím víc typů chování ten papoušek umí, i třeba na ten povel, tak tím s nás potom i třeba přijímá změnu, vyrovnává se s novými předměty, s novým prostředím. A čím víc si toho v životě tak jako vyzkouší a naučí se nějak vlastním stylem přemýšlet, protože o tom často ten trénink, který já jakoby učím lidi, je, aby ten papoušek uměl sám za sebe přemýšlet a rozhodovat se. Na základě vlastně těch podnětů, které my mu dáme, my mu tím tréninkem chceme říct, co po něm chceme, za co on dostane od nás tu odměnu, ale to rozhodnutí je vlastně na něm. A my ho učíme vlastně rozhodovat se správně, tak, aby on byl schopný fungovat. Takže když to uvedu přímo na konkrétním případu, úplně ten nejjednodušší trik, což vlastně majitelé většinou ani nepovažují za trik, tak je nastupování na ruku. Jo, že třeba my mu nastavíme ruku a my chceme, aby se on sám rozhodnul, že nám na ní nastoupí a za to mu dáme odměnu, nějaký pamlsek. Když papouška netrénujeme a jenom ho učíme nastupovat na ruku třeba tak, že prostě na něj tlačíme na bříško, než nastoupí, tak to vlastně nebylo jeho rozhodnutí, ale byl k tomu jako donucen tou okolností a najednou je na ruce. Takže tam třeba je vyšší riziko toho, že do té ruky může časem začít klovat, nebo že se může začít bránit tady tomuhle tlaku, vytvářet si ten osobní prostor. Takže cez pozitívnu motiváciu, cez maškrty alebo pamlsky, teda ho naučíme nastupovať na ruku. Jednoduchý povel a je to veľmi praktické. Dajte nám ešte nejaké zaujímavé tipy, že čo by sme mohli trénovať s papouškama? Tak já řeknu třeba ten můj nejoblíbenější, také můj papoušek umí vozit miniaturní nákupní košíček a umí do něj dát balónek a pak vezme tu rukojeť a hezky ho takhle tlačí před sebou přes celý stůl. To nemá žádné praktické využití, ale má to využití v tom, že mám papouška, který se všeho nového bojí. A já vlastně skrz každý ten nový předmět, který jsme použili na tom tréninku, tak jsem ho učila, jak se nebát těch nových předmětů. A čím
víc těch nových předmětů on pozná třeba v rámci toho tréninku, takže ten miniaturní nákupní vozík a ty balónky nebo nějaké malinké potraviny, tak tím víc on si zase zvyká na ty obecně nové předměty. Takže potom, když do klece potřebujeme dát novou hračku, nové bydlo nebo vedle klece přibude nový závěs, tak čím víc on je naučený v rámci toho tréninku tolerovat a přestávat se bát těch nových předmětů, tak nám to může pomoct i v tom každodenním soužití, když potřebujeme v té domácnosti něco upravit nebo nová barva nechtů, které se můžou taky bát a tak všechno kompletně. Takže určitým spôsobom je to taká, že socializácia. Jo. S novými podnětmi, aj keď nie vonku. Dá sa trénovať aj vonku? Dá, ale tam je potřeba prvně papouška naučit na kšíry. Existují kšíry na papoušky, které se vlastně navlíknou přes hlavu a přes křídla a tím pádem on může být bezpečně vlastně u nás na rameni, na ruce i venku. Dají se tam třeba trénovat přílety, že papoušek opravdu pak úžasně trénuje, aniž bychom třeba riskovali, že nám uletí, tak ale si protáhne křídla na větší vzdálenost. Může se naučit i jakoby třeba krizovou situaci, že kdyby nám, nedej bože, uletěl, tak bude umět i venku třeba ten přílet na zavolání a už ho bude mít takto jako natrénovaný i v tom venkovním prostředí. Takže ho třeba s nás potom dostaneme z nějakého stromu nebo z plotu nebo někam, kde by jako zalétnul a nevěděl, jestli se k nám má vracet nebo co má vlastně dělat. Takže dá sa to v podstate týmto spôsobom fungovať aj vonku a na to priletenie to môže byť zaujímavé. To je taká stopovačka pri psíkoch. Jo, v podstatě něco podobného. No. Dá takový prodloužený provázek s gumou, aby tam nebyl příliš prudký náraz a dá se tohleto trénovat, ty přelety, přílety i venku. Pekne. Myslím, že na to existujú aj nejaké kluby, to sú voľnoletci. České to myslím, že celkom populárne, tak uvidíme, možno jedného dňa si to preberieme aj tu v podcaste. Perfektné, ďakujem. Čo sa týka toho tréningu, kedy by sme s ním mali začínať? S nejakými prvými? Tak tam vlastně pokud to ten daný papoušek dovolí, dá se začít v podstatě už s prvním příchodem do té naší domácnosti. Jo, tam takový ten základ, třeba opravdu to nastupování na tu ruku, to dáme pár dní na rozkoukání tomu papouškovi, ale takový ti hodně kontaktní, tak už za tím člověkem jdou a jsou zvědaví už klidně od prvního týdne, takže tam se dá už hnedka vlastně ten princip toho, hele, ty si něco udělal a dostal si za to odměnu. A teďka já po tobě chci, aby si dělal tyhle ty věci, za které já ti budu dávat odměnu. Ať už to je to nastupování na ruku, nebo třeba chození do klece, takové ty dva základy. Dala jsem tě hnedka od začátku zpátky do klece a tady máš prostě pamlsek odměnu. Ja si z toho pamätám, že cez úplatky. Mne sa toto najviac páči. Rozhodne. Takže cez maškrty. Je to fajn. A reagujú papagáje aj na pochvalu, že vyslovene, že slovnú, že dokážu vidieť na nás, že my sa z toho tešíme? Jak který? Oni, ano, obecně to vnímají, ale ne pro každého papouška je to dostatečná motivace, aby ten daný trik jakoby udělal. Jasné. A však to je logické, čo? Ono sa aj hovorí, myslím, že zadarmo ani kura nehrabe. Takže v tomto smere papagáje, vzhľadom na to, že sú asi o niečo inteligentnejšie ako samotné kuratá alebo sliepky, tak to majú vyrátané. Áno, áno. Super, Andrea, ja vám veľmi pekne ďakujem. A v globále ja si myslím, že na túto tému by sme mohli pokračovať ešte do aleluja, čo sa týka samotného tréningu, ale mám taký pocit, že nás trošku tlačí čas a zároveň teda ja by som sa veľmi rád pozrel, alebo teda by som veľmi s vami rád sa porozprával aj na tú záverečnú tému a to je samotná veterina a s papagajmi, čiže čo riešiť, čo neriešiť, kedy ideálne riešiť a s akými najčastejšími batáliami sa môžeme stretnúť, ale
O tomto budeme rozprávať až v ďalšom podcaste. Na teraz vám ďakujem, ale z tejto časti podcastu, ak by ste chceli dať ľuďom nejakú, alebo mohli dať ľuďom nejakú myšlienku, nejaký tip, nejaký nápad, čo by to z vašej strany bolo? Tak za mě možná to nejlepší, nejhodnotnější, co pro toho papouška opravdu od dneška, od zítřka můžete udělat, tak je opravdu začít ho učit a nabízet možnosti té hledání té potravy. Udělat třeba v kleci víc misek nebo koupit hračky, do kterých se dá potrava schovat nebo ji třeba jenom zabalit do papírové utěrky nebo dát do nějaké krabičky kartonové. A je to takový ten nejjednodušší způsob a nejefektivnější, jak předcházet těm problémovým chováním a jak obohatit vlastně celý ten jejich život. Ďakujem krásne. Podľa mňa veľmi hodnotná rada a papagaji si to určite užijú, takže smelo do toho. A našou dnešnou hostkou bola Andrea Henrik, zakladateľka značky Avilor a teda veterinárka. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme, že ste si vypočuli podcast Starajme sa. Ak sa vám náš podcast páči, nezabudnite sa prihlásiť na jeho odber cez svoju obľúbenú podcastovú aplikáciu a sledujte nás aj na YouTube. Všetky epizódy a zaujímavé články nájdete tiež na stránke starajmesa.sk. Na záver epizódy pre vás máme súťaž. Správnu odpoveď na dnešnú otázku, ktorú vidíte práve na obrazovke, pošlite cez odkaz v popise tohto videa. Každý diel vylosujeme 3 výhercov, ktorí si odnesú 20 eurovú poukážku na nákup v Super Zoo. Vidíme sa v ďalšej epizóde.